svojí kytarou do odposlechu potřeboval. Chce taky moji kytaru. Dobrý. Já jsem strašně pán takový společný posmázal. Kde se to zjistí? Yeah.
Takže my jsme kapela X-Ray, nejdřív se vám omlouváme za taký menší technický problémy a opoždění, trošku větší než menší. A naše první písnička se jmenuje X-Ray. We'll be right back.
Ještě malinko. Dobrý. Já bych poprosil, jestli bych si mohl přidat aparát, abych se slyšel. Nemám moc poslední. Můžu, jo? Pomalinko. Bubeníkovi, když tak trošku. Takže další naše písnička je úplně nová a jmenuje se Hell. Yeah.
Teďka si dáme feťáka Vendu.
Teď si dáme ještě jednu takovou rychlejší. Takže další věc se jmenuje Zastav čas. Thank you.
Oh,
Další písnička je trošku klidnější zase. Jmenuje se Dávno za Zenitem. Don't go to the team, but you're just waiting to get.
Takže přijde první cover z bytiny dopředu. První cover, pomalá písnička, Ztráty a nálezy. We'll be right back.
že my se pomalinku blížíme ke konci. Teď máme jako rychlou věc, jednu z nejlepších. A písnička se jmenuje Nymphomanka.
na scénu, vydáme poslední písničku. Opravdu poslední písničku. A jmenuje se Hospodský povaleč. Yes, it is.